Tak, Leji, pojď napsat rozměry té jedné krychličky. Vem si barevnou a napiš je barevně. Pozor, rozměry. Rozměry, ne objem. Takže jak značíme tu hranu, tak rychle. A jak ji značíme, jakým písmenkem. A, tak přeto ještě napíšu. Dobře, a ještě tam doplň teda ten objem. Dobře, děkuju, posaď se. Tak, pokračujeme. Máte tam ty jednotlivé vrstvy, takže spočítáme, kolik je v jedné vrstvě. A kdo má spočítáno, tak se hlásí. Takže tahle skupina má. Druhá skupina má spočítáno taky, kolik jich je v jedné vrstvě. Přemýšlí, počítají. Anička už se hlásí, že má. Maruška taky. Takže máme celá skupina v jedné vrstvě. Tak pojď Ani, pojď to napsat. Zase si vem ano, barevnou. Bezva. Děkuji, posaď se. 100 krychliček. 1, 2, 3, 4, 5. 5 vrstev, takže to polož. Polož to a přidáváme. Jaké máme další? Tak. 6. vrstva. 7. vrstva. 8. vrstva. 9. vrstva. 10. Tak to poskládáme. No. Pěkně, pěkně. Takže kolik jich je? 10. 10, bezva. Marku, nebo teďka si vezme slovo třeba Šárka, máme tam tu krychli prázdnou, tak to zkus, jestli se to do ní vejde. Začni tím spodkem, jo? Rozdělej si to klidně. Dávej to tam po sobě. Takže, tady jich je kolik? 5. Uh-huh. Tu si necháš na konec, to bude nejtěžší. 10, bezva. Takže vlastně, kolik je tam teďka těch krychliček? Pojďme napsat na tabuli. Počet vrstev, už běží Pavel, perfektní. Tak to Pavle napiš, kolik je tam vrstev, vy si to napište do sešitu. Vem si barevnou zase, ano. 10 vrstev tam napiš. Dobře, děkuji. Pojď se posadit nebo postavit. A už to máme v sešitě. Výborně, tak to napíšeme 10x 100 nebo 100x.
Martine, prosím tě, Martine, změř, prosím, jaké rozměry má tak rychle. Tak měříme. A vy si budete zapisovat do sešitů. A se rovná 10 cm. Tak ta bude stejná, musíš šířku. Nakloň, podrž mu to, Luky. Jak to má měřit? Tak je 10 cm. Tak je 10. Ukaž, ověříme to na kameru, tady nahoře, takhle. Jestli to je těch 10 cm, jestli nelžeš. Lžeš. Tak, Martine, nadiktuj Valči, co jsi změřil. Délka je 10 cm. Takže A se rovná... Musíme tam napsat i ty další rozměry, nebo to stačí? Stačí, stačí, je to rychle, dobře. Vali, tak jedeme, objem. Vzoreček je, povídej na hlas. Dobře. Píšeme si do sešitu samozřejmě všichni. Dobře. Zkus to napsat ještě v decimetrech krychlových. Kolik to bude? Pod to V se rovná, no. Kolik to je? A o kolik míst posouvala? O 3 a ještě o 1. A proč ještě o 1? No, 2 cm má 10 cm. Ne, posouvá se. On se posouvá jenom o 3. Ano, takže... Tak, pojďme na to, změříme ten model, kolik má. Aďo, diktuj, kolik si mají zapisovat. 10,2. Dobře, takže zaokrouhleme to na 10. A je to krychle, ověř to, jestli je to krychle. Je to krychle. Uhum. Takže směřila jsi všechny ty rozměry, hloubku, šířku, délku. Ano, takže je to krychle, takže si napíšeme, že A se rovná 10 cm. Tak a kolik napustíš? Vidíš to tam dobře? Vidíš? Tak pojď, musíme to zkontrolovat. Když to bude stát, hladinu necháme ustálit. A vypadá to, že jsi byla přesná úplně, i když se to trošku kejve. Tak pojďme, co s tím? Tak pojďme na to. Pozor, aby... Nebojíš se, Evi? Ne. Jo, tak... Vyšlo to. Tak a ještě tam dopiš ty jedničky. Dáme si do rámečku. To je to nejdůležitější z dnešní hodiny. Vy si zapíšete do sešitu.